Netušíme sice, čím to je, ale snad všechny děti na sebe rády dají nějakou masku a baví se spolu s ostatními. Tohle si v Josefově uvědomují a proto tam vznikl dětský maškarní karneval. Dneska tady máme dětský karneval, který každoročně pořádáme. Letos jsem k tomu přizvala i josefovské maminky, protože je tady celkem taková akční skupina maminek, které mají děti v poměrně ve stejném věku. Takže máme takové hravé odpoledne s dětma. Připravili jste si pro děti ještě nějaký doprovodný program, kromě hudby a tančení? Máme i různé soutěže, takže záleží, jak bude děcka bavit, se do toho zapojovat a jak se jich budou chtít zúčastnit. O co můžou soutěžit? Protože je hrozně těžké vyhodnotit, která maska je nejhezčí nebo není, protože se na tom podílejí hlavně rodiče. Tak to máme vymyšlené tak, že všechny děti dostanou sladkosti a pro všechny děti máme i hračky. Takže se rozhodně nestane, že by někdo odešel smutný. Naopak se každý pobaví a ještě k tomu něco dostane. Co máš na sobě za masku? Já jsem Miguel. A co ty? Číšník. No a proč jsi vzal zrovna masku číšníka? Protože už jinou nemám. OK, no a tebe jsme viděli tady před chvilkou dokonce i zpívat, tak můžeš nám říct, co jsi zpíval? Tu píseň, co je úplně závěrečná, ta vlastně závěrečná scénka. A proč jsi vůbec tady zpíval? To tě jen tak napadlo, nebo? Ne, to mě řekli, myslím, druzí. Já už ani nevím. No a myslíš, že jsi to zaspíval dobře? Jo, myslím, že jo. Tobě se líbilo tady zpívání, kámoše? Jo. Tak tebe se zeptám, co máš na sobě za masku? Pipi dlouhou punčochu. A máš ji ráda? Ano. A líbí se ti tady celkově na tomhle karnevalu? Ano, líbí. Dobře, no a vás se taky zeptám, co máte na sobě za masku? Tak já jsem pan Nilsen z Pipi dlouhé punčochy opička. Pipi mě má na vodítku a dovedla mě sem sebou. Jo tak, takže vy spolu vlastně takhle tvoříte jako dvojici. Ano. Dobře, no a co celkově říkáte tady na ten karneval? Co si myslíte o tom, že se tady sejdete vlastně jako rodiče dětí? Je to tady prostě nejlepší na světě v Josefově, dalo by se říct. Co máš na sobě za masku? Poníka. A jakého poníka? Máš nějakého určitého, nebo je to prostě nějaký poník? Růžový. A co, příští rok půjdeš sem znova? Nevím. Dobře, a líbí se ti tady? Jo. Tak to bys příští rok mohla jít, ne? Jo. I když se jedná o dětský karneval, někteří rodiče se bavili stejně. Jak už známe Josefov, jejich akce jsou primárně o tom, že se všichni společně sejdou a dětský maškarní karneval není výjimkou.